R9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Výstava pana Lopatky. Už brzy bude ten starý dům zbouraný. Ta prkna z podlahy dej sem, Béďo. Co uděláme se střešními taškami? Dáme je do kontejneru. No, to jsou moc pěkné staré tašky a jsou ve velmi dobrém stavu. Ano, jako ty podlahy z kvalitního dubového dřeva. Díky, Béďo. Odvezeme je do recyklačního střediska. Třeba je použije někdo další. Jú, mám rád recyklační středisko. Honem, milý, jedem. Zatím naschle. Ahoj. Tak, parto, dáme se do práce. Haló, Bořek Šikula. Zdravím vás, Bořku, tady pan Moudrý. Mohl byste teď přijet sem do muzea? Je to velmi důležité. Jsem tam v Cukuletu. Chce se mnou mluvit pan Moudrý. To je v pořádku, Bořku. My tady zatím s Lůďou dokončíme tu demolici. Dokážem to zbourat? Jasně, dokážem. No, snad. No, výborně, Bořku, včas jako vždy. Co pro vás mohu udělat? Pan Lopatka by rád opravil starou část téhle budovy. Je to součást muzea, ale celé roky jsme ji nepoužívali. Chtěl bych tam uspořádat výstavu místních umělců. Místních umělců? My tu nějaké máme? Ale ano, děti paní učitelky Průšové nakreslili moc hezké obrázky. I Mile krásně maluje. Já si vzpomínám, že Týna jednou pěkně nakreslila svoji zahrádku. No a já náhodou zrovna dokončuji v měřítku 100:1 model indického paláce ze sirek. Potíž je v tom, že to potřebuju dost rychle. Střecha musí dostat nové tašky. Chtěl bych, aby hlavní budova muzea a přístavek tvořili jeden celek. Můžete sem dát takové tašky, jako jsou na střeše muzea? To nebude problém, pane Lopatko. Můžeme se podívat dovnitř. No, všechna podlahová prkna se musí vyměnit. Chtěl byste tady mít podobnou podlahu jako v muzeu? Přesně, Bořku. No, to bude dost práce. Radši zajedu rychle k Čekovi pro materiál. To už nechám na vás, Bořku. Dobře, naschledanou. Haló? Ahoj, Týno. Pan Moudrý mě požádal, abych opravil starou část muzea. Je toho hodně. Můžeme ti s Lůďou pomoct. Právě jsme to skončili. Skvěle. Mohli byste tady začít vytrhávat podlahu? Já bych zajel k Čekovi. Spolehni se, Bořku. Co pak to máte, paní Průšová? To jsou obrázky, které namalovali děti ve škole, Hugo. Chci je přihlásit na expozici, která bude v muzeu. Oho, co je to expozice? To je událost, kdy umělci vystavují svá díla a ti nejlepší dostanou ceny. Oho, a jaké ceny například? Budou tam různé ceny. Knihy a barvy a... Cože, žádný dobroučký dortíček? Třeba tam bude i dort. Ale pokud chceš vyhrát, musíš namalovat obraz. Já malovat neumím. Nemusí to být jenom obraz. Může to být třeba kresba, anebo socha, nebo... Co je to socha? Podívej, tohle všechno jsou sochy. Tohle je kočka. A tady je ryba, a pak ještě... Obří muž. Díky vám, jsem právě dostal bezvadný nápad, paní Průšová. Je mi líto, Bořku, teď zrovna žádné starobylé tašky ani prkna nemáme. To je škoda, že jsem si je nenechal z toho domu, co jsme bourali ráno.
Zkuste zajet do recyklačního střediska. Není to dlouho, co tam Milly s Danem jeli. Třeba je chytíte. Dobrý nápad, Jacku. Nazdar, Milly, co to tu máte? Materiál určený k recyklaci. Jú, a mohl bych to použít na svoji sochu? To jsem nevěděl, že jsi sochař. No to nejsem, ale musím něco vytvořit na výstavu pana Lopatky, jinak nevyhraju žádnou cenu. Na výstavu? Co kdybys taky něco vytvořila, Milly? To bych moc ráda, Dane, ale mám moc práce. No tak, Milly. Dobře, pokusím se. Mohl bych si půjčit tohle, Milly? Klidně si to vezmi, Hugo. Je to na recyklaci. Můžeš si vzít, co chceš. Jupi. Podívej, Dane, tohle by se mohlo hodit. Podlahu jsme tedy vytrhali. A co nás čeká dál? Než přijede Bořek, začneme schazovat střechu. Pozor, Václave, připrav se na překvapení. Přichází sochař Hugo. Sochař? To bude zajímavé. Tak, ano, chtěl jsem dát tohle jaksi sem. No a jo, takhle. No, tak to není zrovna. Jo, jasně, takhle, tamto, da. Co je to, Hugo? Ty to nepoznáš, Václave? Ne. Dělám přece obřího strašáka. Auwajs. Je trochu rozvyklaný. Má být rozvyklaný, víš, je to umělecké dílo, chápeš? Dobře. Promiň mi to zpoždění, Týno, ale chtěl jsem najít materiál z domu, co jsme ráno bourali. Jak jsi dopadl? No, našel jsem tašky. Výborně. A Bořek, jak to jde? Právě chceme překládat střechu. Dobrá, pokračujte. Ale nesehnal jsem stará podlahová prkna. Budu muset použít nová. Je, mináčku, pan Lopatka bude zklamaný. Raději mu tu špatnou novinu oznámím hned. Božku, měl bys teď zajet k Jackovi pro ta podlahová prkna. Já zatím s Luďou udělám střechu. Dobrý nápad, Týno. Při cestě zavezeš ta schnilá prkna na skládku. No, pořád to nějak není ono. Ale Hugo, co to tu vyvádíš? Vytvářím obrovského strašáka na výstavu. To je vynikající. Ne, to není, Božku. Má moc dlouhé ruce a nohy a pořád mu padají. Vidíš? Je to k ničemu. Používáš moc pěkná prkna. Našel jsem je v recyklačním středisku. Mám pro tebe návrh. Péďa veze plno prken a ty mají různý tvar a velikost. Můžem si je vyměnit? Jasně, bez vás. Díky obrovskému úsilí Božka a Týny se zde bude moci výstava konat, pane Lopatko. To je opravdu překrásné. Jak vidíte, mým koníčkem je lisování květin pro Grindáčka. O, ano, velmi pěkné, paní Průšová. Jsem zcela ohromen, Hugo. Je to ten nejúžasnější strašák ve městě. Samozřejmě až po mně. Prosím o pozornost. Počkejte, pane Lopatko, jdu trochu pozdě, ale Dan chtěl, abych taky něco vytvořila. A tak jsem přinesla jeho model. Panečku, to je opravdu skvělá podobizna. Děkuji vám. Rád bych vám chtěl všem moc poděkovat, že jste se s námi podělili o vaše hezká umělecká díla. Jen pokračujte, pane Lopatko, vyhlaste už vítěze. Trpělivost, Hugo. Nuže, třetí cena patří... dětem paní učitelky Průšové. Děkuji vám, pane Lopatko. Děti budou mít z těch křít velkou radost. A druhá cena patří Hugovi za jeho obřího strašáka. Ojubi! Jedno velké balení olejových barev. A barvy? Ty nejsou k jídlu. A vítězem výstavy se stává Milly se svým modelem Dana. Výborná práce. Děkuji, pane Lopatko. Skvělé, Milly. Ten dortík vypadá náramně. Kéž bych ho byl vyhrál. Já bych zase raději dostala barvy. Vyměníme si to? A
Ano, prosím, Hugo. Je, díky, milý. Já jsem sochař Hugo. Vynikající dortíček. Je bez vaby měnit dort za barvy, že? Fantazie.